Děti v Bohuslavicích si v bezprostřední blízkosti své školy užívali svůj den. Pro děti ze základní školy jsme si připravili dětský den se spoustou zajímavých disciplín. Na účastníky čekala velká spousta úkolů a zajímavých originálních aktivit. Měl to být netradiční desetiboj, stal se nám z toho devítiboj, ale myslím, že dětem to vůbec nevadí. Jsou takové opravdu netradiční lezení na strom, hledání klíče v kupce klíčů nebo střílení z luku a další disciplíny. U devíti stanovišť děti změřily své síly, zručnost i rychlost. Přesouvat se po laně není tak snadné, jak se může zdát. Mnozí poprvé přišli do kontaktu s pneumatikou a její přemístění byl opět úkol pro silné paže i nohy. Záležitostí jemné motoriky a trpělivosti bylo pro změnu lovení předmětů. Střelba z luku na terče vyžadovala dobrou mušku a správný odhad napnutí tětivy. Veselo bylo také u zdánlivě jednoduchých úkolů, třeba při řezání dřeva. Ovšem zde rozhodoval správný úhel pily a každičký milimetr ve výsledku. Odvahu zase vyžadoval výstup až do koruny stromů. Počasí se nám drží tak jakože zuby nechty, takže já doufám, že ještě nějaké děti přijdou a oni jsou tady tak jako rozprsknuté, ale až se zpátky tady vrátí, tak myslím, že to bude super. Děti si všechny činnosti a současně tento den báječně aktivně užili. Děkujeme všem z klubu rodičů, kteří se na akci podíleli a počasí, že se tak nějak jakž takže drží. Z Bohuslavic, Radana Doležilová.